nehraje. Děj. Kdyby to ožilo. Hej, kámo. Hej, ale to jsou tři nejlepší ty. Hej, kámo, pojď se podívat. Pojď se podívat, co dělám, vole. A co myslíš, že House ten patří taky, ale. Aďou si. Ale nejlepší. Aďo, pojď se podívat. Nejlepší youtubeři to teda nejsou. Nejlepší je PewDiePie. Na Že ten má YouTube, jo. 47 milionů odběratelů. A Jirka nemá ani 1 milion. No a co? A hlavně český nejlepší. A Gogo, Nebo český, ani ne, ale To je Slovák. Gogo. To je Slovák. No a? Kamo, teď by to ožilo tohle. Hej, čum. Co to je? Natáčím, vole. Mám na... Ježíky, vole. Zkus to zapnout. Tak to musíš komentovat, jako by. Že jsme na dektory. Jen tady pouštím pohádku, víš? Poučnou pohádku. Pouštěnou pohádku, kde se zjistí, jak se kraftí v Minecraft. Tak jo. Já jsem něco řekla. To je poučná Oslavě si pohádka. nehrajem Minecraft, slyšíš mě? Hraje se Jsi opálený, jste byli na dovolený. Ale jenom Minecraft pokodač. Polož to a pojď sem. To já budu, To má něco to... to já budu na dovolený. Jo, teprve pojedete. Aha, Tak to- do Bulharska. Jo, víte, Ukáž. Hej! Ukáž, můžu se to šel. že jedete. Ne, Ty můžeš se kouknout. Jo, hraju. Jo. Bylo. Tady máš nekonečnou náboju máš. Jak je hlava z toho? Nebudeš hrát ten Minecraft dneska. Hráli jste skoro 2 hodiny, jasný prostě. Až zítra ho budu Pojď hrát. sem, ke mně. Azore. Maro, uteč! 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 Hej, Adame, on to jako prů. Pojď mu tady, to neví. Ty kukus. Tady to je Já to vole nevím. Jo, ale ona to nejede, ty debil. Prodavačka. Ale to nejde, vole. Tak zkus. No tak čum. Vole, je to Já to chci No, bychom A jestli mi dneska, když jsme hrál Minecraft, tak ti ho zabavím a nevím, jestli ten tablet gumu. Mami, ale ty jsi řekla jenom Minecraft, takže můžu hrát mutanty, Chceš, aby mě bolala hlava. Víš to, pojď ještě pro pití dolů, pomůžeš mi pro vás, pro všechny dolů jsem pití. Máte udem, nebo co chcete tam, abych tam pustil? No, tak tam pustil, fajn, Ne, chuj, ne. Ne, chujoviny ne, chujoviny ne. Kraviny ne. No, tak ale zase ty vaši jsou na hovno. No tohle je na hovno. To tvoje. Five Nights at Freddy's se hralo tak asi naposledy před 2 lety. Ne, zavřete. To už se teď nehraje. Hraje. Jo, hraje to tak asi z 6 miliard, asi tak. Z těch 100% to hrajou tak 2%. Ne, Což není ani... 60%. To nehraje. Hraje to tak maximálně ani ne 10 000 lidí. Protože je to strašná chuj, nikdo to nehraje. Normální. Jo, je. Ty nejseš normální. Zjistil jste školku. Jo, ty jdeš pustit vole Lidl a tam Počkej, já se na Lidl dívat nebudu, vole. ne, tam bude hustá písnička. Ty vole. Jo, hustá písnička. Jo, až tohle to skončí. To je úžasný. Mama chuj. To je úžasná písnička. Nám tady vole pustí Lidl. Mama chuj. Slova. Moje vole, já jsem si to přines. Buďte sticha. Půjčíš mi za to. Jo, děkuju. Ticho, počkej, poslouchejte. Jo. Ale to středuje mě, jako zlobé. Dobrá písnička. Já trošku přetoč.